Král Ferdinand není příznivcem války. Vidí možnost dosažení náboženského porozumění pouze za podmínek míru, avšak je uvězněn v konfliktu. Předtím však chce varovat své poddané v Čechách před nebezpečným spojení s Ligou Šmalkaldskou. Ano, kdybyš to tak byla se mnou, jak snadné by bylo odradit ty blázny od jejich bludných cest a zabránit této nesmyslné válce. A teď už nám jen zbývá popřát mému bratrovi hodně štěstí, aby se věci ještě více nezhoršily. A pokud se mu to podaří, tak alespoň budu mít záminku, abych naplnil pokladnu a získal tak 1 000 000 grošů, na zastavení Turka, který se proti nám odvážil více než kdykoliv předtím. Jaké zprávy mi neseš, můj věrný příteli? Mám bohužel špatné zprávy z Uher, vaše letěnstvo. Turek se úplně v budině a nezdá se, že by se chystal tuto pozici opustit. Jisto mé ženy. Odtud ten motor chystá další útoky na naše území. Alespoň to tak tvrdí benáčtí vyslanci. Vypadá to, že příměří si budeme muset koupit. Alespoň dokud budeme bojovat s Němci. Vyšlo svého velvyslance do Maďarska, aby zjistil, jakou máme naději na úspěch. Panují však obavy, vaše velčinstvo, že Francouzi využijí příležitost vyvolání potíží. A mluví se o tom, že jiný zem. Že jednají se Šmalkaldskou ligou. To je záležitost Karla. Já mám dost starostí s tím, abych se dohodl se sultánem. Mezitím v Krakově trpí polská královna Izabela osamělostí a opuštěním ze strany svého manžela. Tato aliance s Poláky, kterou vymyslel její otec, král Ferdinand I, fungovala, ale ne, jak si Izabela představovala. Běda mi, copak jsem tuto chvíli nepředvídala. Není to vaše věna, mé pane. Snažte se nemyslet na to, co se tam venku říká. Jsou ten ahodné pohody, které vás vůbec nemusí znepokrovat. Tyto fámy nejsou to nejdůležitější. A co se týče mého manžela, nemám pochyb o jeho nevěře. Ale nečekala jsem, že tak snadno nechá podláznit. Co vás trápí věci, má paní? Mohli se zeptat. Trápí mě to, že celá snaha mého tatínka o spojenectví s Polskem přišla vniveč. A že Polsko se zdá být stále více nakloněné Francii, která se zabývá ničím jiným než bojem proti mému stričkovi Karlovi. Je to všechno tak složité, má paní. A teď, když se všichni vědí, se Francie přidá k Němcům proti císaři. Jistě, má paní, to jsou opravdu smutné věci, ale je to spousta hezkého, v čem se můžete vydat. Co hezkého například myslíš? Třeba to, že moje tchyně Bona Sforza je tak krutá a dalem opakovaně najevo, že už nejsem pro manžela ta nejdůležitější, i když jsem jeho právoplatnou manželkou. Nemluvte, prosím, tak
Co pak pořád nevidíš, co se děje? Můj strýc Karel, císař, je připraven Polsku vyhlásit válku na tuto urážku mé osoby. Ale i bez manželovy nevěry by jeho spojenectví s Francií těžko toleroval. Pane Rošmitále, mám pro vás pozornost. Díky. Znamo to asi. Můžu vstoupit, prozený pane? Určitě. Děkuji. No to je mi ale návštěva. Co tě sem zase přivádí, milý přítel? Nepřišel jsi zrovna v nejlepší chvíli. Od smrti královny Anny je to všechno z hůru nohama. Toho jsem si už všiml. Kde pak vy, Španělé? Vy máte opravdu mimořádný talent na dělání zmatku. To je snad chyba. Ale nemysli si. Válka s Němci už je za dveře. A co by slídili ještě vaši špioni? Dobře víme, že saský vévoda zájem vyjednávat nemá a ani nehodlá přijet na koncil, aby se vyřešily náboženské otázky. To jsem se obával. Teď už touvat nebudou. A ani císař není v žádném případě ochoten k ústupu. No jo, starý strážce ortodoxie. Kdybych nebyl stejného vyznání jako on, vyjednávat by se mi s ním nechtěl. A český král, který je na rozdíl od císaře tolerantnější, než jsem si myslel, zuby nechty bojuje o mír. A jak si vlastně vy myslíte, že toto všechno dopadne? K naší lítosti císař asi dosáhne svého. Česká šlechta se mezi tím handrukuje mezi sebou, že? Dobře přece o našich neschodách s Rožmberky víš. A bude trvat ještě generace, než se všechny ty rány zahojí. Ale někteří lidé z toho mají radost, že? Otočme list, milí příteli. Už ses rozhodl, na jakou stranu se ve válce postavíš? Teda pokud jsi ochoten bojovat stejně s mečem jako jazykem. Samozřejmě, že s českým králem.